bylo možná z těch všech, kteří tam byli, úplně to nejhorší. Protože to nemá vůbec žádný opodstatnění, opečený vepřový maso s pomerančema nic neznamená. Dva roky jste tady vydržali s těmi těmi. Ukáž je tady v hlavě. Kolik je tady v hlavě? No, jak kdy, jo. Jasně, ale? Jo, už 50, 60. Jo? To by bylo zrádlo, kdyby bylo 50, co? To by bylo nevhodný.